den. No a my se teď budeme věnovat zámkům, zámkařům, odemykání, ale také samozřejmě, pokud nemáte klíče, no, nejsou to zloději, abyste si nemysleli. To, co je spojuje, si za chvilku představíme. Každopádně s námi Nikol Ivanová, Marek Pederzoli, říkám to správně, Karel Burian a Martin Červený. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy nevypadáte jako zloději. Co vás spojuje? Já myslím, že bychom sem zloděje ani nezvali. No ne, na druhou stranu jste velký sympatiáci. Co vás tady k tomu vlastně vedlo, co vás spojuje? Povídejte. Ne, my jsme tady za Asociaci českých lockpickerů, což je zájmová organizace, která sdružuje lidi, co se zabývají lockpickingem. Lockpicking jako takový je obecně jakákoliv metoda nedestruktivního otevírání zámku. Aby to nebylo poznat to zámku. V zásadě ano. A lockpicking jako takový se dá buď využít třeba v zámečnické profesi, nebo třeba hasiči můžou použít, nebo takhle k nějakému nouzovému otevření, ale to se u nás až tak často nevyužívá. Většinou zámečníci třeba ten zámek raději odvrtají, ale ten lockpicking samozřejmě i v cizině se někdy takhle využívá. Třeba v Americe jsou ty zámky o něco méně kvalitní než u nás. To znamená, že ti zámečníci často používají i tyhle metody. U nás teda zámečníci až tak ne. Pardon, že vám do toho skáču, ale tam ani nezamykají dveře. Když jsem byla u sestřenice, tak stává se to prostě, tam to funguje trošku jinak. Ale jak tedy zabezpečit byt nebo dům, aby se k nám nikdo nedostal? Jaké kupovat cylindrické vložky, aby jsme se v tom vyznali, aby jsme věděli, co udělat maximálně pro to, aby se nám nic nestratilo? Tak nestačí nám koupit jenom kvalitní vložka. Měli bychom určitě začít nějakým bezpečnostním kováním. Bezpečnostní kování poznáme podle toho, že z venkovní strany toho štítku nejsou vůbec žádný šrouby. Aha. Všechno je to vrtaný skrz dveře a šrouby jsou z vnitřní strany. To znamená, že ten pachatel se na ty šrouby nedostane. Tohle je vlastně bezpečnostní kování ve 3. třídě bezpečnostní, tohle je taky ve 3. třídě bezpečnostní, ale určitě lepší je použít tohle kování, protože tohle kování má překrytí vložky, takže ta vložka není vůbec vidět, takže je daleko líp chráněná proti odvrtání, rozlomení, vytržení bubínku. A 3. je ta nejvyšší, nebo je? 3. není ta nejvyšší, potom jsou ještě 4. třída bezpečnosti, 5. třída bezpečnosti, ale cylindrické vložky se dostávají maximálně do 4. třídy bezpečnosti, což je třeba tady ta vložka ve 4. třídě bezpečnosti. Ukážu. A že by nám něco řeklo, že je trošku jiná, ale přece jako vypadají vzhledu je úplně stejně, protože třeba tady tohle můžeme porovnat. Tohle to je cylindrická vložka, takzvaná stavební, a tvarově vypadají úplně stejně, protože ten otvor, kam se ta cylindrická vložka dává, je vždycky do toho zadlbacího zámku a ten otvor je vlastně u nás standardní. Jo? Pořád je to nějaký europrofil, takže ten otvor je pořád stejný, aby ty vložky tam šly dát jakýkoliv. Jaké metody vůbec používají zloději? Tak jak se proti nim můžeme bránit? Většinou ty zloději používají nějaký hrubý násilí. něco drastického, že jo? Takže je to vlastně, aby co nejrychlejš to otevřeli. Ani jen tak nejde o nějaký hluk nebo tady to, takže co nejrychlejš nějaký páčidla rozlomit. Málo kdo používá nějaký odvrtání nebo rozlomení taky. Jako když to nabízí, právě když tam není takovýhle bezpečnostní kování, je tam obyčejný štítek hliníkový. Když jim to nabídneme, tak určitě použijou takovýhle nějaký hrubý násilí. Nikol má zámek v ruce visací. Vy jste se ho vzala proč? Já jsem to vzala jen tak. Ale... Já myslím, že to vypadá hezky, to je od kola. Já myslím, že se připravujete. Ne, to tady právě si můžete kouknout, jak vypadá vnitřek vlastně visacího zámku. Aha. Tak ten je luxusní. Vy taky to uvnitř. Dokonce máte jakési závody tady v tom. Nebo mistrovství, šampionát. Dokonce mistrovství, no, ale to bude i 10. ročník. Momentálně, nebo zatím jsme soutěžili ve 4 soutěžních disciplínách. Je to otvírání teda visacích zámků a cylindrických vložek. A to je na rychlost? Na rychlost, no, je to na rychlost, ale je tam časový limit. Buď 5 nebo 15 minut, ale to vlastně budeme mít to samý s tím, že teda doděláme nějaký, doplníme jiný disciplíny. A rekord je, nebo rychlost? Rekord je necelou vteřinu. Cože? Ano, ano. Aha, tak to bylo asi nějakým kouzlem, nebo? Ne, je to jakoby v té disciplíně freestyle, kde můžeme použít i třeba elektropik. Což je vlastně tady to. Aha, jo, tak to se udělá jenom No, a rozklepe tu... Tohle vlastně tady ta planžeta vlastně vybije, rozklepe vlastně ty stavítka, které jsou tam vlastně vidět. A potom ještě za pomocí napínáku, který potřebujeme, tak jsme schopni tou vložkou vlastně otočit. Jo, když jsme se bavili o těch stavebních vložkách, tak stavební vložka většinou je po dobu stavby,
proto je to stavební vložka, ale plno lidí si koupí novostavbu nebo nový hliníkový, plastový eurodveře a ve všech 95% vložek je tam právě těch stavebních a nechají si to po celou dobu, co tam bydlí. Takže když se zadaří, tak ta vložka se nechá docela rychle otevřít. Jako nevím, jestli a to používají třeba zámečníci, když si zabouchneme dveře? Když si zabouchnete dveře, tak zámečníci to nepoužívají, jo, a je to vlastně ta vložka otevřená. Aha. Většinou, když jsou dveře zabouchnutý a je tam klasický zadlabací zámek, tak ty dveře drží jenom tak na tu střelku. Ano. Ta střelka je pod pružinou a tak je to úkol vlastně toho zámečníka je jenom dostat se na tu střelku, aby zamáčknul. Když jsou dveře zamčený, tak ta závora je natvrdo a ta už zamknout nejde. Já jenom kouknu. Martin si tam doslova hraje s nějakými nástroji. Tady jich máte spoustu. Co to je, Martine? To jsou... Je několik druhů planžet. Liší se tvarama na konci vlastně na každý vlastně pohyb. To, co chci já udělat s těma stavítkama, tak na to jsou různý ty nástroje, špičatý, hooky, ty vlnky. A to je normálně legální taková výbava? Jo, samozřejmě, ano. To je pro profíky prostě, který se tam chtějí dostat legálně. Případně pro lidi, kteří se tomu věnují jako koníček, jako sport. To máme jako sport hlavně, převážně. Wow, a vy to používáte při soutěžích? Jo. Normálně jsem netušil, že takovýhle odvětví a takovýhle sport existuje. No, my vám držíme palce, aby to vyšlo při mistrovství a teď už musíme dát prostor Tereze, která je připravená na ranní televizní noviny. Tak děkujeme moc a ať se všechno vydaří. My taky děkujeme. Mějte se fajn. Je prsty, to jsou... No, tak to bylo zásadní téma. Teď máme další. Lockpicking. Pro mě je to španělská vesnička, ale jednoduše je to odemykání zámku jiným způsobem než klíčem. No, pořádají se v tom i soutěže, k tomu se dostaneme. Nejdříve představíme naše hosty Nikol Ivanovová, Marek Peder, Zoli, Karel Burian a Martin Červený. Dobré ráno ještě jednou. Dobré ráno. My jsme si o tom šampionátu povídali už jednou, ale pojďme zopakovat pro naše nové diváky. Lockpicking, co to vlastně znamená? Tak lockpicking teda je jakékoliv nedestruktivní otevírání zámku, může to být i v rámci profese třeba zámečnické, ale taky čistě jako hobby, činnost nebo sport. Vy to máte jako sport, taky se tomu věnujete. Jak vlastně vznikl tento sport tedy? Jaká je historie? Jakoby snaha o překonání zámku je stará jako zámky samotné. První zámky byly ve starověku, ve starém Řecku, Egyptě, Mezopotámii, a v takovém jako modernějším pojetí ten lockpicking vznikl zhruba v 18. století v Anglii, kdy výrobci zámků se nějak jako předháněli, že kdo vyrobí lepší zámek, dávali si výzvy vlastně těm ostatním výrobcům a zámečníkům, jestli se jim podaří ten zámek otevřít. Taková nejznámější výzva byla od Bramaha. Ten vytvořil vlastně zámek, který byl na tu dobu velmi pokročilý a vypsal výzvu. Pamatuješ si rok? Jo, bylo to v roce 1790. V roce 1790 vypsal výzvu do výlohy obchodu a ta výzva byla něco ve stylu, že kdo otevře tento zámek, dostane odměnu 200 guineí, což na tu dobu bylo hodně peněz. A trvalo asi 67 nebo 9 let, než tady ten zámek Američan A.C. Hobbs otevřel v roce 1851. Wow. A trvalo mu to hodně dlouho, přes 50 hodin snad čistého času, rozložené během několika dní, nebo 16 dní asi. A my jsme říkali, že to je sport, v tom se pořádá dokonce šampionát. Jaké jsou kategorie, případně v čem se přesně soutěží? Tak momentálně máme vypsány 4 soutěžní kategorie. První je otvírání visacích zámků v čase 5 minut, pak je otvírání cylindrických vložek v čase 15 minut, kdy si vlastně soutěžící donese svoji cylindrickou vložku a poskytne ji do soutěže a každý soutěžící si vyzkouší a do 15 minut musí otevřít. A pak je disciplína freestyle, kde používáme jakoukoliv metodu, ale teda nedestruktivní, a spoustu soutěžící používá elektropik, vlastně elektrickou planžetu, který má kolega. Což je tohle? Takový zajímavý nástroj. Pak to jde asi hodně rychle. Ale je to právě že rychle. Předloni kolega do vteřiny otevřel právě. To už ani není závod. No, jako byl nadšenej dlouho. Já se nedivím. A normálně se rozdávají medaile. Jo, jako máme za každou disciplínu pohárek, medaile.
Co vás na tom vlastně baví? Je to překonání té věci? Je to ta výzva. Překonat vlastně ten zámek, nebo jestli je to cylindrická vložka, nebo visací zámek. Když víte o tom, že někomu se to podařilo otevřít, tak to chcete otevřít taky, anebo zase chcete být první, aby se vám podařilo vlastně ten zámek otevřít jako první. A nejsou ty typy už dneska dány víceméně, jakoby ta kvalita toho překonávání, protože máme ty kategorie, jak jste říkal, tak tam už není moc co, teď je to všechno 4, 5, 6. A ono, ta odolnost proti lockpickingu ještě nemusí nutně korelovat s tou bezpečnostní třídou. Je pravda, že ty nižší bezpečnostní třídy často bývají hodně málo odolné proti lockpickingu, ty vyšší bývají mnohem víc odolné, ale i v té 4. bezpečnostní třídě se najdou třeba, ta certifikace teda zaručuje nějakou základní odolnost proti lockpickingu určitě, ale najdou se velké rozdíly. Některé vložky ve 4. třídě třeba otevřel jenom jeden člověk zatím na světě, ale některé se dají otevřít docela rychle. Ano, to by bylo k soutěži, ale ještě v rychlosti pojďme poradit lidem, když si zabouchnou klíče nebo když mají zamčeno a zapomenou si klíče doma, tak co v tom případě mají dělat? Asi oslovit přímo zámečníka a neotvírat si sám. Asi nedělat to, také to dopadá, když to dělají lidi sami. Že? Jako určitě, protože mají nějaký povědomí o tom, že zámek se nechá odvrtat, nebo cylindrická vložka, ale když nevíte jak, tak to může dopadnout jako třeba tamhle zalomený vrták ve vložce. Jo, takže ty lidi si myslí, že nějakým způsobem ušetří, ale nakonec si udělají víc škody než užitku. No. Radši odborníka tedy. A mistrovství bude další ročník třeba? Bude, letos budeme mít 10. ročník v České republice, bude v polovině září, kousek od Prahy, od 13. do 15. září. A co vám to povede? Držíme palce, mějte se fajn, nashledanou.